Vítám vás u 63. dílu Let's Play série na hru Farming Simulator 2013 a doufám, že si video užijete. Tady budeme mít nějakou dobu, nám tady bude pršet. Mám tady zapřáhnu už rovnou kultivátor. Tak, pokračujeme. Super. Jedeme prodat do hostince. A potom se budeme muset vrátit a pak si teda koupíme ty serpetičky na Hovcraft a rozjedeme to. Fajn. Super, super. Jo, tady doleva jezdím, že jo? A pak se jdeme dolů a uvidíme, budeme z toho mít snad nějakých skoro 800 tisíc, což je super, což je dost peněz, což je skoro od, no tak o 200 tisíc víc, než jsem původně chtěl, což je paráda, už se blížíme, blížili bychom se k milionu, kdyby jsme měli víc polí a tak, ale stejnak to budeme muset teda za to si něco koupit. Proto právě ty peníze si vydělávám. A koupíme si teda nějaký serpetičky na Hovcraft. Hlavně na práci s tou trávou, jako obracečky a tak dále, sekačku a tak. Tak, fajn. Tady. Kudy? Tak jo. A když to zase zkrátíme vpravo, takže pojedeme zase přes ty skály. Tak. Bohužel teď jak máme, no, bohužel no. Ta prodej úrody a tohle z toho to trvá prostě díl, když máme víc úrody, větší pole a tak dále, což je dobře v jednom, na jednu stranu samozřejmě, když máme víc peněz, to a tak, ale trvá to všechno díl, takže se to musí vydržet, bohužel. Musíme tam dojet a jinak to neprodáme. Tak. Paráda. Tady sjedeme, nebo sjedeme, no sjedeme dolů. Už budeme teda u hostince zase. Zase naše trasa obvyklá. Tak. Šup. Fajn. Tamhle bude hostinec, je tady není vidět, jak je tam mlha. Ale já už ho vidím tamhle z dálce. Už vykukuje z mlhy a jedeme tam teda prodat úrodu. A potom teda si koupíme, až potom se vrátíme s tím přívesem zase zpátky nějaký ty věci na Hovcraft. Jo a mám tam vlastně misi. No jo, ale sebe právě asi nemůžu v dešti. Ale uvidíme, tak já tady prodám a pak teda jdu na misi. Jsem na to úplně zapomněl na tu misi. Tak, bude to skoro 800. Snad, nebo to bude 800 i. Ne, tak 800 to nebude, ale skoro 800 to bude. Tak. No jo, 1550. A já si teď jedu udělat misi na sekání trávy, tady v kempu to je, myslím, ne? Jo. Uvidíme, jestli teda bude moc sekat, ale řekl bych, že moc ne. No, to se tady utočit nějak. No jo, sekat můžeme, super. Tak, paráda. Hezky to tady posekáme teda. Nebo aspoň tak hezky, jak to bude. A bude mít přes 800 tisíc. Už je super. Tak, jo.
super, super, super. Tak. Čekáme to, jak to bude. Stane se asi nějaký penízky. Se ještě musíme vrátit teda s tím přívěsem tam na naší farmu, no. Na naše pole, to velký, naší garáži, takhle mi to říkám. A tam se teda uvidí, co dál. Tak. Co už by to mělo hlásit za chvilku. Jo, super. 803 tisíc teda z toho mám. Z toho máme teda dohromady, paráda. Tak a teď se vrátíme zpátky teda na naši farmu. K naší garáži takhle a potom si dám asi přestávku, takže se to zase vrátí, to je třetí jízda, co jedu a začíná to být celkem nuda asi na to se dívat, takže bych řekl, že to za chvilku začnu stříhat tady z té jízdy, jelikož je to prostě nuda, no. Asi pro vás, řekl bych. Tak. No, tady to ještě teda nechám, tady tu jízdu na tu farmu. A hlavně teď jezdím, protože chci prodávat tu budovu, abych si vydělal peníze právě na ty krávy. A uvidím, jak z toho teda půjde ten zisk. A časem teda nebudu potřebovat už prodávat po každé sklizni, když si koupím teda více tady z těch přívěsů a budu tam mít, až se třeba naplní 10 přívěsů, tak to pojedu najednou prodat, nebo to vlastně tu všechno dosil. A dosil se vejde jako milion litrů. Do každého z těch sil milion litrů, to je určité úrody, obiloviny teda, nebo plodiny, pokud to jsou teda brambory nebo řepka. A pak to jednou třeba pojedu prodat a to bude peněz teda mraky. Hodně peněz to bude určitě potom. Ale taky to bude trvat hrozně dlouho. Když jsem jednou udělal, když jsem tu hrál poprvé. Ne, paleťák, ne. Když jsem jednou udělal, když jsem tu hrál poprvé, že jsem... Nejsem si jistý, jestli jsem měl teda u všech obilovin teda milion litrů v silech. Ale vím, že jsem měl u brambor a u řepky snad opravdu těm milion litrů. Pak jsem to dal prodat a našel z toho spoustu peněz. Jako do sil a do těch skladů se nevejde milion přesně, ale 999 999, takže milion bez jedný se tam vejde. A je to opravdu spousta, spousta úrody. Parádní, to krásně prodá a bude to. Tak. 802 1430 skoro. Tak, fajn. Uvidíme, jak se teda postupujou ty s pluhem a tak. A s kultivací už tam teda konečně budeme zase zpátky na našem poli. Ne na naší farmě a uvidíme, jak se tam vedou. Tak. Koukám, už mají celkem kus za sebou. Celkem dost velký kus. Tady pluhař má hodně velký náskok proti tomu kultivátoru. Už je skoro, má za sebou tu širší část, arena tu delší. A tenhle ten tady má vlastně taky celkem kus velký, soranej. Toho pedáčku nepotřebuju. Super. Už bych řekl, že tady zapřáhnu, ne, paliťák, ne. Že tady zapřáhnu už i kultivátor z druhé strany. Hned jak tady zaparkuju tenhle ten přívěs. A tamhle už koukám, že dosel
Takže potom pojedu pohnojit to pole. A chtěl jsem zapřáhnout teda kultivátor. Jo, tamhle se jsem odpojil vlastně. Tak, odpojíme tohle a zapojíme kultivátor. A začneme kultivovat teda to větší pole. Tak. Zapřáhneme a jedeme. Tak, rozložíme. A můžeš se na to vrhnout, kámo. Hezky tady odsud třeba. No, odkud jinou, že jo. Tak a... A teď prostě jsem si chtěl koupit ty věci na hovkrav, takže se na to asi vrhneme. Tak a je čas nákupu. Máme 800 tisíc, chtěli jsme původně do 600, ale... měli jsme štěstí. Máme o 200 víc, takže se na to vrhneme. A chtěli jsme koupit... kde to máme nějaký... Tady cestí stroj, ne. Taky ne. Tak, sekačku, chtěli jsem koupit tuhle. Je tady šíře 13,2 metrů, tady to má 2,7 a tady to 8. Takže tady to je vlastně širší než tady ty dvoje. To se zapojí dopředu na traktor a tady to dozadu a zabírá to celkem skoro těch 13, ale tady to je něco širší a má to samozřejmě i vlastní pohon, což se hodí, jelikož těch traktorů zase nemám tolik. Takže s tímhle bych ušetřil hodně peněz. Ježiš, já nechci koupit tohle, nebo tyhle dva, no. Uvidíme, podíváme se dál. Tady si to rozhodně bude koupit, takže koupíme. Tohle taky koupíme. Tady chci koupit tohle. 53 tisíc, to je nejvíc ze všech, že jo? Jo. Koupíme. Tady se ne, nic nepotřebujeme, my chcážní techniku taky ne zatím. A to je tak všechno. Tak jo. A teď co jsou sekačku. Tak. Já nevím, jestli koupit tyhle dva nebo to dva. 350, stejně zbyde 150 tisíc mě zbyde. A já zrovna nepotřebuji teď na nic, takže... Takže koupit tohle, šup, ne 200 tisíc mi bylo, jo. Teď nebudu sekat nic, nebudu dělat žádnou misi. Jenom si resetnu na farmu všechny tady ty věcičky, co jsme si teď koupili. Tak. A máme tady všechny ty nové věcičky teda. Sekačku. Tady je nějaký, jako kdyby se za to dalo něco zaháknout. Uvidím, tady to ale asi nezáknu za to, zkusím ten sběrný vůz za to zaháknout. Ale řekl bych, že se to taky za to co toho zahákne. Ne, to nemůže zaháknout. Takže tady proto budu muset dojet s traktorem. A tohle si teda odvezu rovnou nahoru. Je to teda celkem rychlý, je to super. Odvezeme si to teda k našemu poli. A zaparkujeme si to tam. A proto to si budu muset resetnout asi nějaký traktor. No ale a bude to teda na třikrát asi přejezd. Protože tam mám vlastně krátkovač jsme si koupili, koupili jsme si obracečku. A sběrný vůz, takže na to potřebujeme tři traktory nebo třikrát s jedním traktorem. Samozřejmě nemůžeme ovládat více jak jeden traktor. I když jednou jsem narazil na mod, kdy se myslím dalo udělat to, že se udělal takový vláček, jakoby že vy jste řídili jeden traktor, ten úplně vepředu, a za ním jste si zajeli s jiným traktorem.
Tady jste nějakou klávesovou zkratku a ten traktor sledoval ten traktor před sebou. No a tohle jste mohli udělat se všema ostatníma, že vždycky ten traktor sleduje ten traktor před sebou a mohli jste to udělat tak, jak jste chtěli a pak jste nakonec zřídili ten, ne, teď konce, pak jste nakonec zřídili ten traktor úplně vpředu a měli jste takový vláček za sebou, že vás sledovalo třeba, já nevím, 10 různých traktorů. Bylo celkem sranda a ušetřilo to práci, což je pravda, ale tady ten mod nebudu brát do této hry, i když pravda není to zas tak nereálný, ale nic se za to neplatí, takže je to takový, že najednou se objeví někdo, kdo vás sleduje s jiným traktorem. No, nevadí, tak už jsme tady a já si s tímhle, teda s tady tím autem sejdu sekačku, zajedu až k tomu poli úplně vzadu, jelikož tam budeme sekat. A to pole asi rovnou koupím a potom ho budu muset zasít trávou. A potom teda ho posekáme a budeme si tam vlastně takhle dělat seno. Tak. Už jsme tady, skoro. Konečně. A ten převoz těch ostatních třích věcí ten střihnu, protože to by zase bylo dlouho a celkem nuda by to pro vás byla nejspíš. Tak třeba takhle to tady nechám. A koupím si rovnou tohle, to stojí 49 asi nějak. Nebo 48, no 48, takže koupě. A máme další pole teda. A teďkom co? Je to tady, se zatím dělá všechno, jak je potřeba. A tady se tady už zasete. No a... nahrávám teda už asi hodinu a půl a je celkem dost pozdě, už je skoro půlnoc a ne. Paleťák teď ne. Už je skoro půlnoc, takže já myslím, že si zase tu hru nechám na další den. Nebo až se mi bude zase chtít hrát, takže se zase uvidíme někdy jindy, já si jenom uložím hru. Takže se uvidíme, nebo uslyšíme, já vždycky říkám uvidíme, ale asi těžko se uvidíme, já vás nevidím, vy mě nevidíte, takže se neuvidíme, ale uslyšíme, nebo spíše vy mě uslyšíte, že jo, za chvíli. Takže jsme zpátky a jsme opět zpátky na tom našem, na té naší farmičce. A posledně jsme teda zaseli tady z toho pole už a tam to se ještě připravuje. Tak a také jsme si samozřejmě koupili ty nějaké ty věcičky na chov těch krav. Takže ty si pak budeme muset převést sem, ale ještě předtím tady jdu pohnojit tady to pole. Prší nám trochu, no tak nevadí. Tak hold prší, snad to tolik nebude vadit. Ovšem můžeme dělat to, co potřebujeme, takže no uvidíme, no. Možná to pak zrychlím ten čas, anebo to můžeme zrychlit i teď, já tam nemám nic, jo máme, aha tak ne. Radši ne, protože tady mám zase tou úrodu tady na tom poli a nechci, aby dozrála dříve než ta na tom velkém, kde ještě vůbec nic není. Zase to. Takže až to zasijeme i tam, tak pak ten čas zrychlíme a to počasí samozřejmě bude o dost lepší. Tak, ale musíme to teda vydržet, nedá se nic dělat. Tak, pohnejme teda to naše pole a posledně jsme si koupili obracečku na trávu a řádkovač. A sběrný vůz a ještě sekačku teda s vlastním pohonem, tu nejširší, největší ze všech. Ne, misi na paleťák nebudeme dělat. A já asi nebudu dělat ani misi na sekání, protože si chci pak převést ty všechny možné věci sem nahoru. A pak ještě teda rozjedeme už konečně ten chov krav, protože se ještě musíme koupit teda krávy. A pak uvidíme, máme dost peněz nám zbylo, posledně jsme se teda vydělali nějakých
Potřebovali jsme 600 tisíc na kupy všech těch věcí, ale vyšlo to tak, že jsme si teda vydělali skoro 800 nebo přes 800 tisíc. No, dobře, tak asi pod 800 to bylo nějak, já si to nepamatuju přesně, ale vydělali jsme si o dost víc, asi o 200 tisíc víc, než jsme potřebovali. Takže nám zbylo ještě 150 tisíc, což je super, jelikož ještě si budeme muset koupit krávy. A to stojí 2001, což není tak hrozný, máme dost peněz. Děkuji vám za zhlédnutí, doufám, že jste si video užili a pokud ano, dejte like, odběr nebo napište koment a u příštího dílu zase čau.